je tady velký dluh státu, na kterém jsme se všichni nějak podíleli. A pravdou je, a to je, přiznám se, trochu moje filozofie, a pravdou je, že ti, kteří mají vyšší příjem, to znamená většinou mají vyšší postavení, tak ti mají taky větší zodpovědnost. Byť ne za všechno, ale za... A tím pádem se také mají více podílet na zaplacení toho dluhu. A to, co se teď stalo, tak teď vlastně se na zaplacení toho dluhu podílíme všichni stejnou měrou. A to si myslím, že není spravedlivé, protože ti méně příjmoví se mají podílet méně než my, kteří máme větší příjem.